Už po více než 40 let pořádají každé Velikonoce členové fotokroužku z Dolních Bojanovic spolu s vedením obce výstavu svých prací, na kterou vždy pozvou některou z předních osobností české fotografie či umění vůbec. Letos svá díla představil nejen fotograf Jaroslav Skočík, dlouholetý člen fotokroužku, který přispívá do tamního zpravodaje a stará se o fotodokumentaci obce, ale také keramička Zdenka Ciprová, která se učila u hrnčíře Karla Němce a vytvořila krojovaný betlem o 150 figurách, malířka a učitelka výtvarného oboru na základní umělecké škole v Dolních Bojanovicích Zuzana Procházková, nebo také děti, které sama učí. Dneska tady máme už tradiční velikonoční výstavu. Je to výstava, vlastně, kterou pořádá obec ve spolupráci s fotokroužkem a bývají tady k vidění obrazy, fotografie, ale i různé dřevořezby. Představují se zde většinou místní umělci, šikovní lidi, ale taky tady máme hosty, různé významné. Proč zrovna tato velikonoční doba? Tak ta velikonoční výstava má přispět vlastně ke sváteční atmosféře. Dneska slavíme nejvýznamnější křesťanský svátek, takže i tady tím toho chceme oslavit. Jak dlouho už fotokroužek v Dolních Bojanovicích existuje? Je to už více než 40 let. Myslím, že letos to bude 43. ročník. A původně bývaly výstavy ve staré škole, potom později ve starém sále a teď už několik let je to tady v těchto prostorách obecního domu. Nejvýraznější osobností, která v Dolnobojanovickém obecním domě svá díla vystavuje, je světoznámý fotograf Jindřich Štrajt, který na panelech představil svůj soubor 30 velkoformátových fotografií, na nichž zachytil lidský život od narození až po smrt. Já tady vystavuji soubor, který se jmenuje Brána naděje. Je to 30 velkoformátových fotografií na téma sakrální. Je to motivováno životem, od narození až na konec života. A myslíte, že je vhodně zvolená ta doba velikonoční? Já si myslím, že je to přímo předurčeno k tomu, abych tuto výstavu měl právě tady. Co na těch fotografiích všechno můžou vidět lidé? Tak první fotografie je, když maminka nese miminko ke křtu v kostele. A poslední fotografie je o tom, jak pan farář už zase nese Máry a se svými ministranty. Takže je to vlastně zachycení celého života, tak jak jsem jej viděl a jak jsem jej zachytil ve vztahu právě toho náboženství nebo té církve. Jsou to fotografie, které nejsou jenom v České republiky, ale jsou to fotografie z Polska, z Německa, z Francie. Takže šlo mi o to vytvořit ten příběh. A kde všude už mohli tyto fotografie lidé třeba vidět? Tento soubor byl vytvořen na žádost pana arcibiskupa Graubnera a byl vystavován nejen v České republice, ale právě tento soubor byl v premiéře představen v Madridu při návštěvě papeže. Bývají to spíš větší města, která vás zvou, nebo i takové to menší obce, jako jsou zrovna Dolní Bojanovice? Já si myslím, že Dolní Bojanovice je velká obec, takže to považuji za velkou čest, takže hned po Tokiu, New Yorku, São Paulo, Rio de Janeiro vystavují v Bojanovicích. K vidění ale nebyly pouze fotografie, ale také keramický betlém Zdenky Ciprové či obrazy Zuzany Procházkové. Tady vystavuju s dětma mýma, které učím asi 9 let, výtvarný obor základní umělecké školy v Dolních Bojanovicích, ale já tady vystavuju poprvní. Jak se vám tady líbí? Líbí. Pro mě je to tradice, každé Velikonoce tady je, protože to tady chystám, tak tady vždycky jsem. Spolu s fotografiemi, obrazy a sochami vystavujících umělců měla na velikonoční výstavě svou premiéru také publikace s názvem O čem vím a mizející svět Františka Krši. Ten knihou zmapoval dění v obci v průběhu několika desetiletí. Fotokroužek má v Dolních Bojanovicích už více než 40letou tradici. Jeho zakladatel Stanislav Bílík přitom začínal s technikou, kterou našel na smetišti. Proč vůbec vznikl fotokroužek v Dolních Bojanovicích? Tak to je velice zajímavá taková zhoda náhod. Tehdy jako tajemnice obecního úřadu s politickým vězněm Pavlem Hůvočkou došli s nápadem, aby se tady uspořádalo něco s fotografování. Já jsem teda fotil na strašně bídný foťák, který jsem našel
No, nebudu to rozebírat, na smetišti sám jsem si ho vyčistil a tak dál. Pak jsem si koupil fotoaparát Zenit ruský v Bratislavě za 500 z bazaru, jo. No, takže jsem měl jenom takové malé zkušenosti a tak jsem pozval pana profesora Mlčáka z Hodonína, jestli by on nám tady neudělal takovou jakoby kurz fotografování. On už byl tehdy důchodce, byl strašně nadšený, když se tam objevovali 40 lidí od takového věku 7-8 let až do takových 50 roků. On sem pěšky nebo spíš na kole jezdil a pravidelně ten kurz vedl. Působivou výstavu, kterou je možné prohlédnout si v Dolnobojanovickém obecním domě, doprovodil pěvecký sbor Muzika Magnifica pod vedením Světlany Přibylové.